Tak kamarádi, já vás zase zdravím, tady Ostrý Jack. Zase nějaká dotáčka, tohle už je video 3. A chci se vrátit ještě k těm diabolám. Čím teda konkrétně střílet. A ještě se nějaká zmínka ohledně toho puškohledu. A to sice, když si teda ten puškohled budete vybrat, tak o všem možným jsme se bavili, ale nebavili jsme se o typu, ty osnovy toho kříže. Takže prosím vás, když si to budete vybírat, vyberte si přehlednej kříž. Nejlépe, aby tam nebyly jenom tečky nebo 3 čárky. O tom, že by to mělo mít 60 moa, jsme se samozřejmě už bavili. Takže nejlepší za mě, jako tady mám tady toho Američana, který má mimo jiné 90 moa, ale má kříž, 1 moa je malá čárka, 2 moa delší čárka, 3 moa krátká čárka, 4 moa dlouhá čárka, 5 moa zase jiná čárka a na 10 moa je kosočtverec, takže to je pěkně odlišený. Když koukáte na ten cíl, tak se v tom nestratíte a prostě musí to být přehledný. Takže to ještě tolik k té osnově. Potom jsem ještě zmiňoval to HFT ve 4,5 kalibru, tak tam jsem se trochu zamotal, protože řekl jsem, že nemůžete tam mít zásobník. To je pravda, protože když ten zásobník tam máte, že když vystřelíte, že automaticky se tam nasune další střela. Ale já to mám prostě tak zažitý, to bylo podle mě, protože když vystřelím, přebiju a zajistím. Jo? Mám tu jistotu v tom, že když uvidím cíl a přemýšlím o všem možným, takže když to mám zajištěný, vím, že tam mám další střelu a nestane se mně, že tam nasunu 2 diaboly za sebou, protože ty levnější pušky nemají tu kontrolu, jestli tam máte 2 diaboly za sebou. Některý ty drahé pušky to tak mají, že se tam nepodaří dát tam 2 diaboly za sebou. Takže to by bylo k tomu všechno. Pak si na konkrétní pušky připasujeme konkrétní diabolky, abyste v tom měli trošičku přehled. Takže tak všeobecně dneska, ale už konkrétně. No, potom ještě zmíním ten puškohled, tu šňůru. Ne všechny, nebo skoro žádný fabriky nevyrábějí to tak, aby se vám ten popruh krásně tady někde připnul na rychlospojku k té flintě. Všude to mám takhle přivázaný, že mě to nedře flintu, neklape to nikde, kdyby tam byl nějaký okroužek, tak vám to neomlátí flintu, ale vy to potřebujete tady v tomhle místě, ne tady jako někde v podpažbí, už vůbec ne v podpažbí, protože by se vám ta flinta otáčela, když byste ji měli na prsou, ale přímo tady v tom místě a tady v tom místě, protože když si to hodíte přes prd, tak to musíte mít takhle. Jo? Ne takhle, abyste to nenabírali hlínu třeba do hlavně a ne zase takhle, aby vám to někde nepřekáželo, když někde prolejzáte. A potom je to takhle a můžete přelízat nějaký díry nebo zábrany a prostě je to úplně ideální. A přitom to máte v pohotovosti, když chcete střílet. Předvedu. Čili úplně jednoduše, zase demonstrace tady na tom malým Snowpeaku, takhle si to hodíte
přes záda, normálně s tím chodíte, chcete střílet, takhle to tam do toho dáte hodně blbě, jo, nebo byste se museli krčit. Ale je tady taková udělátka, takový udělátko, že prostě chytíte tady za tu sponu, nebo za ten úchyt, ten je zaeletovaný prostě nějakým, je tam nějaká guma, takže to jde stíž, otevřete to, povolíte to a už můžete střílet. Jo, můžete střílet z té hole. Asi tímhle způsobem se to takhle nějak řeší. No a trefíte, netrefíte, jo, podle možnosti potřebujete si popojit, tak to dáte dolů. No a tady si to také našáhnete, je to krásně pohmatu a šup a už to máte zase přes prsa a můžete jít. Je to americký taktický popruh. Nechci dělat někomu reklamu, ale budu muset, protože to, když to takto budete schánět a jmenuje se to, jestli je to ono, Ferro Connecto, jo, ale možná, že to vyrábějí Italové pro Američany, nevím, ale je to ten typ popruhů, najdete to na internetu, kdyby někdo měl zájem, můžu se potom podívat, kde jsem to koupil. Ale podle mě je to prostě jednoduchý, úplně ideální, perfektní, rychlej popruh. Tak, to je jedna věc. Teď se vrátíme k ráži 4,5. Jaký jsou na to dobrý diabolky? Tak, tady je závodní Walther. Vypadá trošku zajímavě a divně, asi pro normálního člověka, ale je to nutný, někdy si vysvětlíme, proč to tak je. Jo. Má to svoje prostě obrovské výhody. Proti tomu, když to máte klasickou pušku, která vám, když střílíte vestu, vypadá na čumák. To probereme někdy jindy, až budeme probírat jednotlivý flinty. Čili tohle je 4,5, jednoraná na to HFT. Jo, puško hned je tady taky úplně cenově někde jinde. To taky nebudeme probírat, to není pro normální uživatele. A nebo teda někdo je hobbysta a koupí si tam pořádný puškohled, jo, který má některé výhody a nechají se s ním dělat nějaký kouzla. A teďka jdeme na ty diabolky. Takže tady na toho Waltera zůstaneme u těch českých bohumínských diabolek, který se jmenují teda JSB Exact. Jo, a je tam váha těchto diabolek 0,457 gramů s tenkou prdelkou a rozměr je 4,52. Má to tu tenkou prdelku a tady v těch 16 žaulech, která je ta závodní HFT flinta, tak to má svoje výhody a to ty, že ta tenká prdelka se dobře naformátuje do těch drážek, má výborný vedení a je dostatečně lehká a rychlá. A má přímější dráhu letu, než když tam dáte těžkou diabolku na nějaký lov, nebo když je vítr. Prostě tohle je nejlepší diabola na to HFT, ale i na domácí použití. Takže to je taková klasika. Tady na ty vzduchovce, na tom Walteru, ten je v klasickém kabátě ještě, ale je tam noční vidění a je to ve 30 joulech. Naprosto přesný flinty to jsou, které mají jako úplně luxusní a precizní spoušť. No a tady v těch 30 joulech střílím taky JSB, bohumínský, ale tady střílím Monster a je to 0,87 gramů a taky 452. Ale tady ta košilka není už tak velká, ale je potřeba, aby ta diabola měla aspoň malou košilku. Když ta diabola má košilku opravdu skoro žádnou, tak to nelítá. To je moje zkušenost. Někdo má třeba jinou, ale já mám takovouhle z těch mých flint.
Tak to je, co se týče 4,5. Já ještě bych zapomněl, v té 4,5 tady a ve 30 joulech střílím ještě ty knedlíky, knockouty, tu jednotou střelu, která má váhu 0,650 gramů. A je to rozměr 4,51. Ty tam lítají úplně taky perfektně. Tyhle ty dva typy těch střel v těch 30 joulech luxus. Jo? Pak třeba přejdeme na ty 4,5 a to tadyhle je 40 joulová, nechá se vyšroubovat vejš. Je to zbytečný, protože zase potřebujete nějaký vzduch. Takže abyste furt nelítali doplňovat. Takže 40 joulů úplně stačí. A co s tím střílím? Takže tady střílím, protože to je taky ještě to déšť těch 40 joulů, tak tam střílím taky Exacty Jamba od JSB bohumínský a tam je váha 1,03 gramů a jsou to normálně klasický 5,50. Ty se tam dobře naformátujou, mají tu prdelku ještě pořád tenkou, ve 40 joulech to nedělá žádný problém. Tak, ty tady střílím normálně standardně, perfektní jako diabolky. Ale dávám tam i toho druhého hráče na trhu, to je JTS Čína. A to si potom ukážeme proč. Protože tohle jsou ty, nevím, jestli to bude vidět, ale tohle jsou ty bohumínský s tou tenkou prdelkou, jo. A tadyhle budu mít ty JTSK. Ty tam lítají taky dobře. Jsou sice už radši na tu výkonnější 60 joulovou, nebo řekněme od 40 joulů vejš. Tady prostě je ta prdelka o hodně, nebo ta košilka o hodně tlustší. Takže ta diabola snese prostě fofr a velký ráz těch 60 joulů. To je další věc. No a potom v těch 60 joulech střílím taky JTSáčinu, ale váhu 1,645 gramů. To už je poměrně těžký. Ale ta flinta má na to, aby to pořád ještě letělo nějak rychle. Jestli povíme něco o nějakých těch rychlostech. Takže úplně ideální je, když ta puška lítá od 250 do 285 metrů za vteřinu. Říká se tomu V0, to je úsťová rychlost. Můžete to sice vyšroubovat vejš, ale je to zbytečný, budete mít velký úbytek vzduchu a kdo střílí proto, že to dá velkou ránu, tak to nedává žádný smysl, protože efekt je stejný. Jestli to máte potom od joule nebo o 2 víc, je to úplně k ničemu. Důležitý je, jak už jsme se o tom bavili, ten rozptyl konečnej, který dokážete nastřílet. No, budeme končit, protože jsem to nastavil dneska tak, aby to byly 15-minutový videa. Zaprvé se to nechá zkouknout běžně kdykoliv a taky ono to není jednoduchý, když je člověk amatér, namluvit půlhodinový video a i jsem zjistil, že se to blbě potom dává na YouTube. Jo. Takže já vám zase děkuju za to, jestli jste vydrželi u toho a doufám, že vás to bude dál bavit a rozloučíme se a já něco vymyslím zase do příště.